Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Zabíráme území na hranicích s Nadfankanem. Tady se tvoří další outpost a tohle to budu teda muset upgradeovat na Starport, tady ten outpost, abych tam mohl, abych měl tady něco a mohl tady flotily nějakým způsobem upgradeovat. Ty letíš sem, to je v pořádku. No a než my se dostaneme sem a sem s našima konstruktorama, s naším územím, tak to tady tak to bude chvilku trvat. Takže to je v pořádku. Nemůžu někde upgradeovat minerály, protože minerál, počkej, jídlo -4, tady -4, tady to katastrofální, upgradeovat jídlo zde. Nemohu mu upgradeovat maximálně laborky, což je sice fajné, ale. Tady máme jídla dost, takže tady ta populace se nám vytvoří asi rychle. Proč se stěhuje? To je prostě věc, kterou já nechápu, nevím a štve mě, že se mi naše lepší populace, řekněme, stěhuje na planetu, kterou nemohu ani ovládat víceméně. Takže to je docela blbý. No. Nevadí. Jo, vidíte to, já jsem to zapomněl, teď jsem si tak vzpomněl, když jsem na to koukal na ty planety. On chtěl někdo vysvětlit, že začíná se Stellaris, tak já jakoby taky v tom nějak extra zkušený nejsem, ale něco jsem už zahrál, ale někomu nebyly jasný jako políčka na planetách. Já úplně nechápu, v jakém smyslu teda upřímně. Takže jenom v rychlosti asi se na to můžeme podívat. Každá planeta má určitý počet políček, to většinou vidíte tady, třeba když najdeme planetu, tak 14, 20, 19 a tak dále, A to jsou tahle políčka. Na každém políčku může být jedna populace. Může to být populace vaší frakce, můžou to být roboti, můžou to být klidně jiný frakce nebo dokonce rasy. Když obsadíte nějakou cizí planetu, tak tam můžete zanechat původní populaci, protože třeba vy můžete i tu populaci vyhladit, což úplně u některých systémů politických nedělá dobrotu, takže tam necháte původní populaci, takže tam můžete mít takovou směsku lidí, nějakých ptáků, ryb a robotů, blabla, třeba například, že jo. No, každý políčko u většiny je nějaká surovina, ať už jsou to minerály, ať už jsou to nějaký vědecký tady hodnoty, nebo jsou to energy kredity, nebo je to jídlo. Může se stát taky, že máte políčko, kde není vůbec nic, pak v tom případě je samozřejmě dobrý tam třeba postavit budovy, které jsou takový ty special budovy, jako třeba tady Gene Clinic, jo? Protože kdybych postavil tuhle budovu na místo třeba sem, tak to, co je tady, mi zmizí a nahradí to tohle. Nebude to tak, že tady budu mít 3 minerály, 2 society a 1 tradition, nebo 1 unity, ale bude tady jenom tohle zmizí. Takže samozřejmě se to vyplatí spíš stavit, kde nemáte vůbec nic. A na políčkách, kde máte třeba minerály, se samozřejmě logicky vyplatí stavět minerály, jo, mining network. Nebo něco jiného, co přidává minerály, prostě něco se stejnou surovinou. A pak se samozřejmě můžete dostat do takových situace, jako my máme třeba na tady tom Ukvalonu, kde je to osídlený robotama, roboti mají určitý vlastnosti, jinčí než třeba lidi nebo jiný organické formy života, a to máme popsaný tady, kdy vědecký výstup v podstatě, nebo zisk z těch políček, třeba tohle z toho Society Physics, tak je -80%, takže absolutně se nevyplatí roboty dávat na tyhle ty políčka. Stejně tak je to u Unity, to je -40, podobně jako u Energy Credits, ale naopak minerály, oni mají u nich bonus 10%, takže chcete mít samozřejmě planetu s robotama, kde budou hlavně minerály. Jo, tady vidíte, že teda
ten guvernér toho sektoru mi to dává na energy kredity, ale to bylo spíš čirýho zoufalství, protože on to potřeboval. Naopak třeba tady Beterianská planeta, speciální planeta, elektrárna, speciální budova, tak tam už jako to je ložený, že to tam dáte, protože prostě je to special surovina a myslím, že i robot je tam v pohodě. Tady bych třeba pak volil už minerály, jo, místo tohohle z toho. On má, myslím, že dost, já myslím, že to můžeme replacenout za minerály. Dáme tam mining network, protože ono to vedle té hlavní budovy a oni mají adjacency bonus, takže dostávají plus extra ještě. A my to budeme muset pak upgradeovat, tohle se badáme pak někam jinam, třeba místo nějakého physics nebo něčeho takového. Je to sektor, já se mu do toho teda jako tady takzvaně seru, ale myslím si, že on nepotřebuje dva energy kredity, vzhledem tomu, když se podíváme na tohle, tak má plus 8, což kdybych snížil ty dodávky od něj, tak bude mít ještě víc. Já myslím, že je v pohodě s energy kreditem. A navíc na té nové planetě, na tom Barnard Star, tak tam bude mít energy kreditu až, no. Tak to je takový základ asi tohodle, nevím úplně, co byste chtěli dál o tom vysvětlovat. Každá ta populace, nebo každá ta planeta má nějaký habitability, to je zde, to podle toho teda, co tady píšou, tak je to ta habitability, teda ta obyvatelnost, určuje maximální spokojenost populace, což jsme zjistili tak nějak v minulých těch, že to je blbost. Myslím, že někde jsme to na to přišli, že to je blbost, nebo že to úplně není pravda. Nevím, nebudu se k tomu vracet, už jsme to řešili. Takže ta populace, roboty, jak jste si všimli, stavíme, ostatní organické formy života se rodějí, se tvořejí. Máme třeba tady se nám tvoří, jo. Tady vidíte pak základ je 1, z nadbytku jídla máme plus 0,16 a pak různé technologie a tradice nám přidávají další bonusy k rychlosti vývoje populace. Samozřejmě vývoj populace ovlivňuje tohle, což je nadbytek jídla. Vývoj populace ovlivňuje i tohle. A to je jeden z důvodů, proč neustále nechci zvednout to maximum, který tady mám. Nevím, proč máte zapotřebí furt psát do komentářů, ať to zvednu. Kdybyste chápali, k čemu to je, tak to nepíšete. Já kolonizuju teďka, nebo plánuju kolonizovat několik planet a potřebuji, aby se tam, a to jsou obyvatelné planety, takže organické formy života tam budou, potřebuji mít přebytek, nebo potřebuji mít plný stavy jídla, potřebuji mít plný sýpky v podstatě, jo, prostě sklady, jo. Když mám plný sklady, budu mi dostávat bonus. A vy si to můžete nastavit tady v policies, tady máme food stockpiling, minimal, balanced, large. Když si kouknete, tak tohle to mi zvedne na 1000, budu mít maximální jídla, 5000 budu mít maximální moc jídla, jo. A ten bonus navíc k tvorbě populace nebo k rychlosti tvorbě populace získáváte pouze, pokud máte maximum a v podstatě máte přebytek. Jo? Takže já teďka, řekněme, začnu. Já teďka změním tohle, dám to na balanced, budu mít 200 z tisíce a plus 16 za měsíc. Teď bude trvat, si to spočítejte klidně, já to teďka počítat nebudu, x měsíců, než se dostanu zase na přebytek, mezi tím se mi budou kolonizovat pomalu planety. Já mám jídla dost, nepotřebuji mít tak velký zásoby, takže je to nesmysl to teďka dělat. Každopádně děkuji za rady, i když úplně nejsou, řekněme, opodstatněné. Tak. Zase zničíme piráty. Já bych tady tu flotilu klidně nechal, jenže problém je, že oni se spawnují v náhodných množstvích. A 753 by teďka. Ale jako zase, hele, víte co? Jednou za čas je zničíme, dostaneme 180 minerálů, 100 kreditů. Jako, proč? Proč ne? Máme někde construction ship tady na blízku?
Já mám pocit, že asi nemáme, co? Ty jedeš někam? Ty nejedeš nikam. Hele, tak pojď sem, jo. Jasně. Tohle mě štve, že to přesouvá přímo na, do toho sektoru dovnitř. Já nechci úplně dovnitř, já chci jít. Jo, tam jsme vyzkoumali tu bitvu. Co je tohle? Special project. A? Jo, ty jsi můj novej vědecký ten oficír. Tak to jo. Tak to bude blbý, hele, ale. Vždyť nebyl na Gagarinu live, Ericsson. What the hell? Colin Grant. Slova... O? On zemřel už? Kde jsi ty? Ty jsi tady. Ty jsi tady. A ty jsi tady. Tak to pěkně v tamhle. No, tak ty to doskoumej a poletíš zpátky, jo. Tady jsou ty vesmírní Mongolové. Ty jsou i tady. Tady další frakce nějaká. Hele, s tebou já nevím, co teda, upřímně, tak jeď zpět někam. A... Construction ship. Dobře, to se povedlo tady. Jo. No, čeče. Už bychom měli začít asi kolonizovat, co? Tak. Panečku, to máme ale blbej. Hodně blbej. Ty krásu, kam to dáme? Dáme to sem. Tady máme bonus aspoň na tohle. No, dáme to sem. Jinam... Když to dám sem, tak to je zabitý, tohle bude mít bonus, tohle nic. Dáme to sem, bonus na minerály. Někdo jste zase něco... Já už jsem dostal asi 5 rad ohledně kolonizací, každá je úplně jiná a zatím žádná, jako... Jo, tady jakože... Pravým kliknu kolonizační lodí, pravým kliknu na kolonizaci planety a budu si moc vybrat. Frakci. Ne, nefunguje to. Prostě to zrušili a nazdar bazar. Robotama kolonizovat nemůžu. Pojďme uzavřít kolonizaci, kapitolu kolonizací, pojďme uzavřít a už se tomu nebudeme věnovat. Tak, s tebou. Hele, já potřebuju 2 starty. Tohle, upgrade, nazdar. A tohle. A bude taky potřebovat upgradeovat. Tak, 30 máme jenom, to je málo zatím. Počkej, proč jste tady 2? Ty vole, tady jste 2. Tak, zahájena kolonizace. A to bude sranda. Víte, proč to bude sranda? Protože... Ale... Minuzace... OK. To není špatný. Není to žádný zázrak teda, ale... Není to žádný... Žádná katastrofa ani... Pojď sem. Počkej, nejeď přes ně, jo? Ne. Nepojedeme. Tak. OK. Já nechci jet přes ně. Tak, research concluded. Empire leader capacity leader plus size. Super. Core Sector Systems. Oh la la. Počkej, to je tohle? We can... Jo, to je ono, že jo?
Local administrators allow for without access. Jo, to je ono. Myslím, že aspoň. Tak jo. Kdo ví? Kdo ví, kdo ví, kdo ví. Tak, tohle se upgradeuje, to je dobře. A colony ship se upgradeuje. Problém ovšem nastává teďka v tom, že já potřebuju postavit populaci. Tak, to je tohle. A potřebujeme to odemknout. Tak, a potřebuju engineering určitě. Takže tohle to. Ale planeta will come. Hele, my už asi kolonizujeme. Tak. A kolonizujeme ji. Hezké je tohle políčko. Bonus na energy, bonus na minerály pravděpodobně vezmeme. Jo, dáme to sem. Tak. Dobře, dobře, dobře. Construction project concluded. My teoreticky bychom mohli poslat třeba populaci nějakou na jednu z nových planet. No, nevím. To je samej biolab tohle. Tak, tady je to postavený, takže se... Ne, jak to, že počkej, jo, protože nemáme shipyard, jasně. Jasně, ono to je sice, jo, počkej, ono to ještě hlavně není dostavený, ale jak to? Jo, ono to ukazuje značku, protože to upgradeujeme, ale ještě to není hotový, tak jo, dobře. 45. Cože to bylo? Novej vědecký ten. Ale Starbase build cost. Starbase modul build cost. To je zajímavé, ale my potřebujeme upgradeovat trošku naše building build speed. To mě ani úplně neto. Sakra. Torpéda bych potřeboval upgradeovat, ale tohle je rare. Rare musíme. Rare prostě musíme. Světu a to opravte naše flotily. Tak, tady jste hotový, Joši. Jsi tady. Construction project concluded. Pojď zabrat tohle. Počkej, já tady mám tu, že já jsem tady něco vyto. Já jsem tady něco vyrobil. Tak, bum. Tady. Taky divný zvuk té opravy. Kdybych potkal mimozemšťany. Takže takhle, dobře. Tady je fakt na prd, že tohle je nespojený nic z tohohle. Nemáme tady nějakou červí díru? Nemáme, co? Protože my máme červí díru tady. A to je gateway. Kdybychom měli červí díru tady někde. Počkej, my máme tady červí díru. My můžeme skákat 20 sem. My máme tady až takhle tři červí díry dokonce, takhle. Dobře. Ne, to jsem nechtěl. A zrychlíme to krapet. Dá se, super. Je to aspoň
inteligentní. Tak, čtvrtá flotila je kde? Čtvrtá flotila je tady, to je destroyer. Dobře, to dokončili tady hoši. To mi sebere jeden, že jo, vlastně to budu mít 5 ze 7, tady bych chtěl postavit taky jeden, já bych chtěl postavit na všech z těch třech systémech. Protože to jsme zranitelní a pak samozřejmě musíme tady. Jo, 5 ze 7, to bude blbé. Takže, to znamená, že tahle flotila se může opravit hezky tady. Mají novou domovskou planetu víceméně na Zemi. Tady se mi tvoří laborka teda. Kde je nezaměstnaný? Ty jsi nezaměstnaný. Tě zaměstnáme. Ale tohle odstraníme, postavíme tam další roboty hnedka pak. Tak, a jak tě zaměstnáme, čeče? Gene Clinic už tady mám, nebo nemám? Nemám, to znamená, že jenom... Stronghold by to chtělo asi, co? Asi jo. Potřebuji Stronghold a tyhle ty věci, takže... Tak, ale my potřebujeme shipyard tady, určitě. Výborně, výborně, výborně. Tak, kolik máme? Máme. Válečníci, military junta. Pojď sem a postav tohle. Kde jsou? To je ono. Co tohle, to se vám nelíbí? Jeden jediný sektor. Tak, v kontaktech je někdo silnější? Ne. Nikdo není úplně jakože vyloženě silnější nebo tohle. Všichni jsme tak nějak jako podobně. Wow. Captilum Decimators minus 1020. To jsou oni. Co jsme jim udělali? My jsme minus 1020. What? Minus 130. My jsou ekvivalent. Mají jenom 3 planety. Nejsou přátelští. Ne, jakože jsou nepřátelští, ale nejsou přátelští. Regime of Hikvirel, tady máme dobrý vztahy. Nad Funkan se nám asi zhoršujou, že jo? Jasně, no, minus 5. Tady budeme brzo do války, mám takový pocit s Nad Funkanem. On má kolik? 68, 73 má. No, tady bude frikce, tady budeme brzo do války asi. Jo, výborně, kolonizace dokončená. Hele, hoši, nechcete něco třeba... Uvidíme. Tak, bohužel máme teda přes limit. Ono to bude chtít vytvořit asi extra sektor. Clear. Tak, musíme začít čistit. Tohle bude, wow, tady jsou dvě beterianský, tady budou dvě beterianský elektrárny, tady bude energy kreditů jako prase normálně, ale brutálně. Ty kráso, tak. A jenom potřeba ty jídlo tady postavit nějaký. Jídlo, 3 jídla. Bude stačit? Mám tohle dát taky jídlo, nebo ne?
otázka. Asi jo, si to budu muset dát jídlo. Ovšem z tohohle vytvoříme, že jo, vlastní sektor. After we trade daughter of duck. Výborně. Co jsme zjistili? Asi nic. Jasně. Já jsem se chtěl podívat, co to vlastně dělá. Co to vlastně dělá? Minus 10% influence gain a minus 20% energy. OK, tak to mě úplně asi zase tak netrápí. Já tohle musím upgradeovat, to se nedá nic dělat, prostě tady musí být obranný perimetr. Jasně, vím o tom. Tady je Life Ericsson, sakra, já myslím, že je na tom, na Gagarinu. OK, co máš za loď? Je to loď Life Ericsson a on je Colin Grant, aha, tak já jsem celou dobu musel, že to je vědec Life Ericsson. Ach jo. Tak nic, šestkový, tyjo, tak to je docela velký zásah do rozpočtu tohle. Tak, postav tohle, ne, ty nic, a ty bys mohl začít... Co jsou militaristi, tak nazdar, válečníci. Ty bys mohl začít asi jet směrem dolů? To je Gaia, no, to je dvacítkový svět, tak to beru. Continental 24-kovej taky není špatný, ale tohle myslím, že ve větším ohrožení než tohle, protože než on se tam dostane, tak... No, musíme sem. Pojď sem. No počkej, pojď sem, protože my zabereme tohle a pak tohle hnedka. Ne tohle. Už teď se... Doktore! Výborně. Výborně! Tak, tady je blbé, že jsou to dvojkový všechno. Se mu nebude líbit nad Funkanu. Hele, tady jsou ty Adnorans. Syndicate, taková malinká frakcička. My na tom nejsme zase tak blbě, hele, si říkám, asi ne úplně. Minerály prostě, máme, kolik, jaký je na tom sektor s minerálama? Jo, tady, plus 27, máme jim sebrat? 100 influence, tohle mě štve, že to stojí influence, to je prostě... Jasně. Minus 20, to je krásný. Mám nějaký pocit, že jsou všichni tak jako na stejné úrovni, nebo většina. Většina je na stejné úrovni. Přemýšlím, jestli vyměnit energy kredity za minerály. Hele, spojenců tady nebudeme mít tolik. Takže... To byli oni? Jazgavas je tady. Jazgavas. Takže tohle a tohle jsou naši nejbližší takový nějaký spojenci. Tihle nás úplně nenávidějí z nějakého důvodu, nechápu proč. Absolutně prostě nás nesnášejí. Jako kdybychom vždycky každý měsíc přijeli a ukradli jim děti a sežrali je, nebo já nevím. A s těmahle tady bude velká frikce, protože se třeme na těch hranicích a to bude nebezpečný. Tady si myslím, že bychom měli vytvořit jakýsi perimetr a nepřibližovat se k jejich hranicím, abychom nepoškodili naše vztahy. Ovšem tohle je stále lákavé, no musíme porazit toho dreadnouta. Řekněme, že tady uděláme takovou hranici a nazdar bazar.
A tohle mě pobavilo, tady ten jeden jediný systém. To je Adnoranu. Vy jste zde. Co budete dělat? Tile blocker cleared. Tak, surface. Hele, tady můžeš něco postavit. Když tam postavíme Gene Clinic. Co tady můžu postavit? Alien pets, local resources allow for the construction of powerful buildings on these tiles. They are represent. Mocných budov. Můžu tam postavit jako vědeckou laboratoř. Postavíme tam vědeckou laboratoř, uvidíme, co to udělá. Initial colonization phase complete. Jo. Minus zase procent influence gain, už jsme jenom na 2. To začíná být trošku nemilé, ovšem my teda vytváříme sektor, nový sektor, Planet Sectors, create new sector, boom. Přemýšlím, jestli jim dát i tohle. Nedám, protože tady je víc vědy a oni vědu nepotřebujou. Takže takhle. A tady tomu nikdo nevládne, takže musíme získat nového building cost. To je stejný. Leader experience gain, ok. Někoho nejmladšího. To je 10%, tebe. Tiffany Landau. Tak. Koukám, že nám spravují sektory a palety samý ženský. My jsme matriarchát. A tohle to je financial focus. My se fokusujeme na energy kredity. My dáme balanced focus asi. Ne? Takový 70-kový synthpop. Jo, dáme to. Respect tile resources. Jo, počkej, tady to máme. Hele, tady to respektuji, tady není potřeba. Ale jo, jasně, to je zaškrtlý, jakože to nerespektuje, jako není to zaškrtlý, takže to nerespektuje, takže to nemusí to. Co se zase děje? Core Systems. Aha, můžeme mít další planetu. Leader lifespan 10 let. Maximum influence from factions plus 1. Deep Space Blacksite. Oh, Deep Space Blacksite, to zní dobře. Governing Ethics Attraction plus 25%. Unity upkeep. Large part of the starbase has been set aside as Blacksite. Ty krásu, to zní dobře. To zní tak strašně dobře, že to možná postavím, ale naval capacity by to chtělo. Ale 7800, to je brutus. Ono to ale zvedá si, že jo, postupně. Tohle je taky fajn, ale mně se líbí tohle strašně. Jak je na tom jídlo tady? Plus 6, dobře. Tak. Jop. Takže to jsme zase něco udělali v dnešní epizodě. Jo. Kde? Tady, co tady je? 12. planeta, to nestojí za řeč. Pojď se podívat. Tak, tady je planet, ty bláho. To jsme zase něco udělali v téhle... V tomhle díle.
Colorado tam jede, já myslím, že tam... Můžete mi říct, pánové, která z těch lodí tam jede? V obě tam jedou. Proč tam jedete v obě? No, počkej, budeme tam stavět něco tady? Protože když tam něco postavíme, tak to stejně padne pro sektor, že jo? Okay. Jak je na tom ten sektor? Sektor je na tom docela dobře, hele. Já vám zruším to, energy nepotřebujeme teďka. A i příjem těch minerálů. My si to vezmeme tady od toho, to je zase moc. Nevadí. S tebou, no tak nic, hele. Ne, ukončíme to, já bych to zase natáhl, to ne. Musíme to ukončit rychle. Už je to zase moc dlouhý, takže to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.